Dámy a páni, dneska se podíváme na finále Genghis Khan kampaně a.k.a. Pax Mongolica, což je defenzivní lomeno holdout, no basically to holdout mise, kde musíme potom eventuálně zničit enemy baseu, s tím, že se pokusíme to dát co relativně rychleji, kvůli tomu toto není nějak moc těžká mise, co si pamatuju, a hrajeme za Mongol, takže Mengidové jsou samozřejmě silně jak svině. Každopádně jo, jdeme to finálko této kampaně, rozhodně jedna z mých nejoblíbenějších kampaní, pravděpodobně ta nejoblíbenější kampaň, kvůli tomu, že prostě mám na něj hodně dobrých vzpomínek. A hodně těle misí je dost fun. Musím být všechny Hungarian, Centry a Castles a s tím, že musíme přežít a než dorazí se Butajovou reinforcementy. 120 populací, OK. Jasně, trebušety jsou super. A nemůžu stavět šipky, to mám, může být asi úplně jedno. OK. Máme... Jasně, tady oni tady prostě budou útočit, a když můžeme ty Megidai poslat semhle. Máme tu ovce, máme tu dost ovcí. I guess actually, co můžeme udělat je, že dáme takto. Tak lumber camp. A actually většinu z vás dáme sama na to, na jídlo. A jo. Já si myslím, že já můžu úplně celkem rychleji takhle produkci. Takže z druhého town centru. Ještě nevím, kde to bude asi dobré místo celkem, OK. Máme jeden castle, jeden by nám měl bohatě stačit. Jo. Já upřímně, I guess, rovnou vás dám semhle na ten dobrý town center, aby jsme udělali. OK. Teď vždycky explorujeme všechno, aby nás nic nepřekvapilo. Co se tady stalo, ty vole? Naši ovce, ale. OK, tu máme další ovci. Kurva, tak. Tak jestli budeme takto postavit nějak. Jo. Hezky pokryjeme jako kompletně plochu. A tady hezky zatím zabijeme dostatek ovcí. Zatím jich postavit tu. OK. Jsou další góly, by the way, než tak, to se může určitě hodit. Tady je nějaký hodně zničený prostor. Nevím, aby co zničilo. Velmi zajímavá. OK, a když s tím máme blacksmith. Tady můžeme toto potom, protože to by se mohlo hodit upřímně. Tady nemám se začít trochu na zbravo. OK, pojďte na goldy. A vy zatím už dejte takto na zbravo. Když jsme scouty basicy většina, když se to malé prostě můžeme scoutnout, tak to máme full. Jo. No počkej, hezky to trošku musíme fixnout. OK. Tak. A pohodička. Teď se prostě fokusujeme na ekonomiku. Góly těžíme dostatečně rychle, si myslím. Tak jestli můžeme udělat, že povím teď trošku na zbroju víc. Teď můžeme dělat to farmy a takto. OK. No. A teď dělám takto dva houzy.
A další obce. Jedna samocena takto. OK. Jako chargeat se zkusit můžeš, ale bráško, myslím si, že to moc nevíde. To mám takto věže. OK. Tak. Jo, kvůli těšíme se ještě rychle teďko, což je v pohodě. OK. No. Shield začátek. Toho jsem se mi dokončil, to je super, jako. A jo. Kde se můžeme udělat, že postavíme mail? No, ukáž, máme také útočení. Konečně. Jo. A to je pohodička. Ok, to začalo být horší trochu. Máme tady ty prémy bylo horší. Ne. To jsem ztratil zbytečně. To je relativně velká ztráta, tak to na začátek. Wow. Jo, vy to nemáte co dělat, no, to je na hovno. Takže pojďme hezky takto. Jo, máme to upgrade, co nevěděl, nemáme furt jídlo. My se na to pracuje naštěstí. A I guess pláneme další dva takto. Ok, no. To nebylo úplně ideální, ale já jsem měl ty jednotky moc daleko. Za to si můžu sám. 50 minut, no to je v pohodě. Můžete se jako schovat? Můžete, zajímavý. No, OK. Jo, myslím si, že naše ekonomika je dost chillu. Nebo si potřebujeme více toho jídla, no. A že o mnohem více. Ale počkáme na těch 300. A jenom musím čekat, dobré. Máme tam jedno obroce na kameni. to není ideální. Jak si můžeme udělat nějaký megatáje? Další rovnou. Se určitě bude hodit. A potom více na kámen. OK. No tady 300 absorbujeme ještě jídla potom na... tady máme toto, tak to najdeme hezky to. Toto můžete zkácet. No ještě trošku toho jídla, no a dejte mi svůj jídlo. Výborně. Kámen se těží docela rychle, to je fajn. Upgrady máme, to je taky fajn. No, pohoda.
Tady nemůžu stavět, protože to je strom. Je to schovaný, tak to je super strom, teda tohle no. OK. Pár mengda je navíc, to je fajn. Vy zatím přijďte pěkně kámen, už ho mi můžete rovnou tak dát. Dáme delikáce třeba někam semhle. Úplně asi jo. Proč ne, že jo? No. Máme ještě něco nějaké jako relativně jídlo. Tak je tam jídly jedacky. Ale asi než tak moc. Já myslím si, že jídlo máme celkem postaráno. Dáme více na kámen teďkon zase. Jo. Jdeme toto. Máme stejný range sami. Okay, to by mělo být v pohodě celkem. OK, relativně. Ale vycounterováno na pohodu. No, já si myslím, že to je v chillu. Co to ještě? Tak je skoro dobré, prostě můžeme tento svobodat. Dejme tomu tyto dva ještě. OK. Máme 4 trebušety, co myslím, že je celkem dost. A jo. Actually, mohl bych jít na ty elitní mingdaje. To jsem zapomněl, že nemám. Takže to se bude hodit určitě. A I guess půjdeme více na goldy, no, zatím. Takže sám se bude hodit. No, tak to na goldy. A ještě předtím udělejte actually 2 houzy. Okay. Paráda, letní mangudajové ready. Tak se mi to líbí. No, máme 4 trebušety. To si myslím, že je dost. Počkám, možná ještě trošku na pár mangudajů. Momentálně nemáme goldy prostě, no. Já jsem šel hodně s tím jídlem, možná jsem mu tolik nepotřeboval. Tak si půjdeme tohle. Jo. Kavalír, tady čelec. OK. Kolik máme teďka z 15, to furt není moc. To bych spokojený, že máme více a něco, a tak máme furt produkci, takže ono jich více bude, že jo. Čekáme na 20. A potom jsem takový happy, že můžeme klidně zautočit. Sobota bude za 20 minut, to je v pohodě. Zatím je to hodně chillec, jako byl takový jeden reálný útok, jinak nebylo nic moc, jako. Takže to je chill. No, OK. Tak je teď konc za sebe nějaké, no já si jdu po 20 minut. OK. Tak pojďme na to.
Čekneme na rychle, jestli máme v univerzitě Ballistics. Já si jakože myslím, že jo, ale jenom pro jistotu. Krásně, ten byl prostě úplně rozebaný. OK. Trošku chill, jakože. OK. Až univerzita. No jasně, máme basicy většinu. Že to je fajn. Zničíme jak to věč na rychlo. OK. Odému to nepadlo to věž, jo? No, it's fine. Padne to za chvíli. Dobré. Wow, what the fuck is this shit? Jaké je celkem army, no? To jsou paladinové, OK. Borci upgradeovali celkem. Mikro. Teďka úplně celkem problém, už není naštěstí. No, jako, OK, trošku ztrácíme tady, a to je v pohodě. Vždycky snipneme. OK. Co já udělám, že já narychlo vezmu vás a vy mi postavte ještě další castle. A ještě předtím, než to uděláte, tak doneste semhle kámen a potom až, OK. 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 Pohodička. Tut. No dobré, OK. Dobíme to do večera. No. Tak zničíme tenhle castle. OK. No, vás si vezmeme na registrovní goldy. Vlastně tyhle ty můžeme říct, já vím. OK, pojďte mi vy. Pohoda, wow. No, pohodička. Kde jsou levé snipama? OK.
Vy jste dotěžili gódy, výborně. Ještě tento vypadá další. Tady vás je dost. Jak se vás mám udělat samhle? A vás svobodám samhle na zdroje Vocávím. OK. Ztratil jsem teď trochu, protože se nestíhal hlídat moc. Začínají zároveň celkem útoky chodit už, takže... OK, posuneme se dále. No, to krásně ničí mají bombardérku. Krása. Pohodička, stíháme všechno. Za 10 minut, kámo, za 10 minut si myslím, že ani můj opět už nebude naživu. Už to vidím, jakým stylem jedu. No, rád. To má více goldů. Prostě goldy jsou stále problém, no. No tyhle ty goldy by se mi hodily, tyhle z té matevy. Možná vám je vezmu, upřímně. Co se tady vás tak mám dost. Kde jsou ti villagerové? Tady jsou. To prostě taky samhle. A plná populace, by the way. Máme plnou skupinu Mengedajů, no to je paráda. Ty vole, on teda rád nepadnou. No jo, prdele. Já jsem ho ničit a takto ještě, no. Pojďte vysadit tohle, vysadit toto. OK. Pojďte těžit goldy. Můžete jít se mnou tady. Krásná armáda prostě. OK. Čekáme na této villagera. Tak už to dá těžko farmu, no vidíš. OK. Back na fulku. Co to tady kurva je? No jakože ne, že by neotočili, jo, ale... To takový ty jako taky bez taky něco se dělají. OK. No jo, pohodička. Jo, je tak krásná prostě army. 60 Mengedajů, to je nezastavitelný, no, jako celkem dost. Takže tady ještě něco vlastně je takovýho. Stáje. Stáje, dvoje. Počkej, já vás dám. Siege shop, ok, jakože produkci tady má jako mají, ale... Mají tu market.
Je to další góly. Oni tady mají nějak hodně góldů, ale... Už mají oni tolik góldů. Já to asi nemusím ani ničit, takže... Já, mé videa jsou fakt jedna z těch jednotek, co jsou prostě strašně fun. A strašně moc mám rád Megaje, takže jo. OK. No, musíme zjistit... Tady je ten town center. To jsem hledal, přesně toto. Mě zajímá, jestli jsou všechny tohle town centry a castle. Dost pravděpodobně jo, upřímně. Jo? Tak to by bylo všechno, no. Takže ano, páni. Tak to bylo hodně jednoduchý. Dokonce ještě, získali jsme achievement ještě předtím, že do sobota. Takže no, 2 minuty před koncem, sranda. To bylo hodně jednoduchá mise, jakože toto bylo fakt chill, prostě úplně v pohodě. 11 000 gold do získáno. No tak jo, dámy a páni. Tohle to je všechno od Genghis Khana, jako tohle bylo fakt easy finále. Určitě to můžeme udělat, že když můžeme jít na těžší obtížnosti, což možná jo, v budoucnu se na to můžu podívat. Každopádně ano, teď asi nějaké dobu Age of Empires video nebude, možná, uvidím, jak se budu cítit. Každopádně jo, mějte si pěkně a doufám, že vás tady ta kampaň bavila aspoň trochu. A jo, mějte se pěkně a nazdar.